Blaženku, ten kousek to děláme sami. Sedni si na mezi a odpočiň si. Ani se nedivím, že už dál nemůže. Už i po mně se potleje. Je to zatracený čas. No tak Karolíno, víš, že klení nepomůže. Co je? Tatínku! Ježíši Kriste. Tatínku! Tatínko, co je vám? Zatočila se vám hlava? Blažo! Koně si odstrojila. Tatínku. Co stojíš? Houni, běž hodit na koně. Nechoď, Maričko. Všichni tu zůstaňte. A kde je Blaženka? Tatínku. Neplač, Maričko. To je jen boží vůle. Cyrile, co to říkáš? Jako bys... O Maričku, ať je vždycky postaráno, protože s tou rukou ani muže nedonajde. No a do smrti, ať zůstane na gruntě. A ty, můj pomocníčku, se ve škole dobře uč a nedělej kaňky do sešitu. Ty, Karolínko, musíš grunt podržet. Najdi si dobrého hospodáře. Hodný člověk, ať je to koně, ať nebije. Zachovej grunt pohromadě. Musíme napsat telegramy. Karolína zajede na poštu. Strýkovi Anisovi. A teď je Števce pod hory. A Tonkovi. Není to snad tvůj vlastní bratr? A nezemřel jeho vlastní otec? Ať vidí, že už před ním pokleknout nemůže, aby si vyprosil odpuštění za tu komediantku, které dal naše jméno.
naše poctivé poštulkovské jméno. Ale tatínek na něj nikdy ve zlém nevzpomínal. Tatínek se neuměl hněvat. Každému odpouštěl. Tonek zapomněl na synovskou poslušnost. Že tatínkovi pár roků života otrávil. Karličko. To jsi schválně až z Ostravy přijel. Šimerka si k nám přišel koupit kosu a vykládal o tatínkovi, že měl slabé srdce a v tom holku. Doktor říkal. Jsi hodný, že jsi přišel. Vždycky jsem si myslel, že mu budu říkat tatínku. Hodně brzo. I největší trápení se dá unést, když se lidi mají rádi. To vždycky říkal. Doved mluvit jako páter. Za mladá prý rád nějaký kousek vyvedl. A pobyt v hospodě se uměl do krve. Na to maminka nechce vzpomínat. Měl po něm cosi Petr. Já nevěřím, že bratr umřel kdesi ve vojenském špitále. Na tyfus. Jistě se do něčeho připlet v té mizerné vojně. A Tonek? Nevrátí se na grunt teď, když by mohl být hospodářem. Tonek. Našel jsi štěstí ve městě. Tak jako ty. Co to povídáš? Živobytí, to jsem našel. Ale štěstí. Myslel jsem si, že u toho stolu posedím spíš při některé veselější příležitosti. Stůl dali ještě staříček udělat. Dělali se kdysi poctivé věci, ne jako dneska. A žilo se poctivěji. Co rodiče řekli, to bylo svaté. Neměli jste Tonka na studie dávat. Hanisi. Už jedou. Maminko.
proč tatínek tak najednou? Maminko, to je moje žena Vojtěška. Maminko, ještě jsem neměla příležitost se s vámi. Dobrý den. Není třeba. Dobře, Tonečku, že jsi přijel. Už jsi tady dlouho nebyl. Blaženka, jak vyrostla. Ty už půjdeš do Měšťanky, co? Tonečku. Je ze mě cítit chlív, viď, hned se převleču. To víš, kravám je to jedno, že mají lidi zármutek. Tonek už asi zapomněl, jak to na gruntu chodí. Sedět v kanceláři je pohodlnější. Hanisi. Však si mohl Tonku otci sám poslední službu prokázat, kdybys byl doštudoval na páter. O tom teď není třeba mluvit, Hanisi. Co budete letos jít na mokřinách? Což o to, ale jak letos vymlátíme? Mašina na výmlat je pár týdnů napřed zadaná. Zase se vrátíme k cepům. Žádná škoda, s cepem je klidnější práce. Ne jak s mašinou. Tylku, chcete ještě maso? Ne. Poslušte si. Před hodinou ještě plakali a teď podívej, jak jim chutná. Možná, že je v tom určitá moudrost. Myslet na smrt. A poslet na hřbitově. A hostům se musí dát poctivé pouštění. To je starý zvyk. Ano, ano.
Celý grunt je plný starých zvyků. Proto mě tvůj tatínek nechtěl nikdy ani poznat, že jsem neměla tisícové věno. Takhle nesmíš mluvit, pojď těžko. Promiňte. Ať je ledina nebo děvečku, abyste zlatem přepláceli. Všecky pohltí fabrika. Tam se robota usekne podle hodin. Mrtvá mašina hladem nekřičí. Bez čeledína se grunt neobejde. Je to třeba chlapské ruky. Však já gruntu zahynout nedám. Slyšíš, Tomku? Nedám. A Karolina se k práci umí líp postavit, než vycvičený čeledín. A kdo ještě? Marička je mrzák a Blaženka? Ne. Mužské ruky je tu třeba. Věděl bych, že Žulka se jmenuje. Uvidíme, Hanisi. Uvidíme. No tak, Blažo, už nesmíš plakat. To by i tatínka mrzelo. Jistě chtěl, abys byla hodně statečná, viď? Proč se o nás staráte? Proč? Tak nám vraťte Tonečka. Ale Blaženko, jak vám ho můžu vrátit? Podívej se, je to můj muž. A já ho mám ráda. A on má rád mě. Rozumíš tomu? Ale kdyby nebylo vás... Kdyby nebylo mě, tak by byl dneska z Tonka pan farář. No, a ten by vám moc na tom vašem gruntě pomáhat nemohl. To ti neříkali. Co pak ti o mě napovídali? Že jsem zlá, viď? Vraťte nám Tonečka. Odvezu vás do Ostravy k tramvaji. Tady na gruntě byste neměla pohodlí. Ale Tonek snad pojede s... Tonek tu přenocuje. Ráno půjde na zádušní. Závěť žádnou tatínek nenechal. Ale i kdyby, zůstalo by to stejné. Vy víte, že polovička na gruntě byla moje, polovička patřila tatínkovi. Ta je teď vaše. To jsou 4 díly, pravda, nestejné. Tonkovi z jeho dílu ubylo na studie. Vybírala se stovka za stovkou. Tady je to všecko zapsané. A ještě na jedno nesmíme zapomenout. Že pán Bůh na Mariču neštěstí poslal, že se ani vdát nemůže. A proto se nesmí stát, že by Mariča svoje místo a svoji výživu na gruntě ztratila. Ne kvůli milosrdenství, ale že je to její právo. I tatínek o tom poslední slovo řekl. A ještě nám přikázal, abychom grunt
zachovali pohromadě. A tak taky bude, dokud já budu dýchat. Ani kousek se z gruntu neodsekne, aby se někomu vypláceli jakési podíly. A co, když se některá budem chtít vdát? Mluvíš o sobě. O tom teď nebudeme mluvit, dokud grunt nebude zabezpečený, dokud nebudou na gruntě hotové peníze. Ale řekni sama, Karolíno, jak by grunt obstál bez tebe? Já vím, co na mě čeká. I já vím, co na mě čeká. Žádný z nás se tomu nemůže vyhnout. Každý se musí starat o poštulkovský grunt, protože náš grunt, to je naše jediná jistota. Ale my nejsme, chvála Bohu, bez chlapské ruky. A grunt nemusí čekat, že se o něj jen babský rozum bude starat. Tonek se v tento smutný čas zase vrátil domů a Tonek od nás neodejde, protože snad nezapomněl, že je poštulkovský syn a váš bratr. Maminko, jak to myslíte? Neřekla bych, že takový škrabák v kanceláři je víc než sedlák. Jistě si ještě nezapomněl, jak se vezme do ruky pluh a jak se zapřáhají koně. Ale já přece nejsem sám. Nemohu sám rozhodovat. Pravda. Zapomněla jsem se zeptat tvého poručníka, jestli by se uráčila mezi nás, když tu žádný teatr nemáme, kde by mohla hrát komedie. Křivdíte jí. Neudělala nic špatného. Nic? Že tě ze studií svedla, to není nic? Že si tě pod chomou tuto vlekla? To není pravda. Vojtěžka se nechtěla vdávat. To já jsem ji přinutil, aby si mě vzala. Je to hodná a dobrá žena. Může být, že ji neznáme. Ale je-li tak dobrá, jak říkáš, vezme na sebe i tvoje starosti. Žena vždycky následovala svého muže. Jestli s tebou smýšlí spravedlivě, bude tě následovat sem na grunt. Napřed se musíš ale ty sám rozhodnout, co uděláš. Jestli to, co ti přikazuje matka, nebo to, co ti tamta našeptává. Ale, maminko, já přece Vojtěžka... Prosit tě nebudu ani já, ani tvoje sestry. Ani tě nebudeme provazem přivazovat. Ale vrať se brzo. Brzo a na dobro. Proto mě včera tak rychle vykvartírovali. Dobře udělali, protože jinak bych se asi neovládla a musela bych se nahlas zasmát. Ty a sedlačit. Grunt zůstal bez hospodáře. Marička je mrzák, sama si to viděla. Matka s Karolínou na to všechno nestačí. Nechtěli by snad dokonce, abych tam s tebou šla i já? To matka předpokládá. Tvoje rodina má opravdu osobitý humor. Bolí tě hlava? Všiml sis? Ale Veramon jsem nenašla. Všechno je tady poskládané přes sebe. Jednou se z toho malého bytu zblázním. Bo
těžko, víš přece, že i já tenhle byt považuji za provizorní. Časem se... Časem. Prosím tě, Tonku, to už říkáš roky. Ale proč jiní postupují? I bez maturity, a ty ne. Protože ty si chodíš svoji práci otrpět. Tonku, ty nemáš trochu iniciativy, trochu touhy dostat se dál a víš... Vojtěško, úředničina se dá jenom odtrpět. 800, 900 lister za den, co pak to dává nějaký smysl? Lejstra, cifry. A ty víš snad o práci, která dává jiný smysl, než je vydělávání peněz? Snad kydat hnůj? Nebo podestívat kravám? Promiň, já zapomněla. Ty jsi v tom vyrostl. Kdybych se dneska rozhodoval jenom mezi kanceláří a gruntem, dlouho bych neváhal. A co ti stojí v cestě, já? Nestačí ti, že jsi mě zatáhl sem do Ostravy? Že musím celý den civit na tu špínu a na ty haldy? Vojtěšku! A ještě bys mi snad chtěl nabídnout další oslnivou existenci mezi Stodolou a Chlíbem? Já jsem přece neřekl, že se chci vrátit na grunt. Tonku. Vojtěšku. Vojtěšku, prosím tě, víš přece, že jsi pro mě všechno. Od první chvíle, co jsme se viděli v Praze. Pamatuješ? Hrála si Julii. Nejkrásnější Julii na světě. Ano, nejkrásnější Julii na světě. Jenomže jsem v té Praze měla zůstat. Protože tam je i z Ochotnického divadla blíž do Kamenného. Ale tady... Ale Vojtěško, přece není pozdě. Sama víš, kolik lidí si i tady všimlo tvého talentu. Třeba ten režisér. Ten režisér, ano, ten režisér, ani jméno si nepamatuješ. Jenomže, Tonku, ten režisér taky říkal, že bych potřebovala hodiny herectví od nějaké skutečné umělecké osobnosti. A ne od všelijakých těch lakírníků, lékárníků a učitelků, co režírujou ochotníky, jenomže na to si zapomněl, stejně jako na to jeho jméno. Tobě stačí, když jednou za čtvrt roku přejdu přes jeviště s výstřihem nebo vlečkou a když mi zatleská pár ignorantů. Jenomže já chci něco víc, Tomku, co pak to nechápeš. Já chci růst, já chci něco dokázat. Tonku. Tonku, prosím. Těžko. Jak můžeš říct, že mi tohle všechno stačí? Já přece... Vojtěško, nejvíc chci, abys... Poslouchej. Já přece nejsem úzko, prosím. Já ti nikdy nebudu bránit, aby si šla k divadlu, ale... Takové hodiny herectví, sama si to řekla. Vojtěško, to jsou drahé špásy. Ale Tonečku, přece když se nevrátíš na grunt, tak ti musí vyplatit tvůj podíl po otci. Tonku. Můj podíl skoro pohltili studie, ale ani ten zbytek nemůžu vymáhat. Podepsal jsi, že nebudeš? Ne, nic jsem nepodepsal, ale... Nemůžu chtít peníze, když je grunt na dně. To by se muselo něco odprodat a... Ne, opravdu, to by grunt ještě víc schudl. Teď jste ve promluvil opravdový sedlák. Vraťte nám, Tonečka. To mi řekla Blaženka, jako kdybych byla nějaká čarodějnice, která si tě chce upéct. Tonku, co kdybych teď já jim řekla, vraťte mi Tonečka, vraťte mi toho člověka, který mi kdysi vnukl pocit, že jsem šťastná,
že se vznáším a že se mi otevírá svět. Lásko moje, všechno bude jako dřív, uvidíš. Já, pochopně, já prostě nemám právo tě nechat živořit. Tak se vrať a řekni jim to. Řekni to jim a řekni jim to hned. Proč hned? A kdy teda? No kdy? Tak. A co ti ještě můžu pomoct, Karličko? Už nic, děkuji, Raimunde. Ale jsi nastrojený. Těšil jsem se, že se budeme projít. Už týden jsme se neviděli. Nic ne, nehněvej se. Když se někdy všichni ta práce tak se sype jako dneska, ani jsem ještě nevečeřila, ještě krády musím poklidit. Tak dlouho jsem čekal, snad by se pro hodinku pořádek na gruntě nerozbil, Karolinku. Možná, že rozbil, zvíře se nesmí odbývat. Všechno je přednější. Stodola, dobytek, mašiny. Jenom člověk je až nakonec. Ale já tě z toho otroctví dostanu, Karličko. Jak bys to chtěl udělat? Takhle. Jenže ti to políbení dám taky před oltářem. A proč chceš do železářství zrovna děvochu z gruntu? Protože jinou nechci, Karličko. A co když maminka řekne, že ne? Tak pohrozím, že zbořím svět. Ale co by bylo s gruntem? Tonek přece bude hospodařit, ne? Nevíme, neozývá se. Tomku, máme tě hned pustit ke koním? Maminko, odpusťte mi. Prosím vás, nezlobte se na mě. Ale já nemůžu. Já nejsem sám. Dej pán Bůh, abys nikdy nebyl sám, když tě cesta na grunt tak sužovala. Teď může žít. Tak se s pánem Bohem. Karolino. Karolino. Maminko. Jakémsi čeledínovi, který se v každé selské práci dobře vyzná. Potřebovali bychom teď takového. Mám napsat, že se k nám Tonek nevrátil. Pro nás je Tonek mrtvý. Víc mrtvý než váš bratr Petr, který je kdesi v Galicii pochovaný.
protože on chtěl na gruntě hospodařit, hned jak vojenský mundur zevleče. Ale Tonek nás opustil zdravý a silný a proto o něm už nebudeme mluvit. Co to má být? Večeře, jako tenkrát v Praze. Pamatuješ? Bylo to moc těžké. To má být za to? Ne, já vůbec ne. Já jsem jenom toužila vytvořit trochu slavnostní chvíli. Proč zrovna? Že dneska si mě znovu dokázal, jak mě miluješ. Před obědem si uděláš úlohy do školy, Blažo. Nechci vidět, jak si je zas necháš na večer. No tak, Blažo. Dobrý den přeju. Slečno Maričko. Je paní hospodyně doma? Hlásím se na novou službu, paní hospodyně. Vítejte. Strigány si pospíšil, to je od něho pěkné. Psaní mám odeslat a mnoho pozdravení vyřídit. Posaďte se. Děkuju. Zapomněla jsem se vás zeptat, jak se jmenujete.
Žežulka. Bude to asi na vašem gruntu zařízený jako v lese, paní hospodyně. Voštulka poroučí a Žežulka ohlašuje, že poslouchá. Kuku. Blažo, že na tebe vezmu řemen. Úlohy máš napsané? Snad víte, že na selských gruntech je zvyk, že všichni, kdo ke gruntu patří, se volají křestním jménem. A tak jste mi dali divný jméno. Izidor. Po tatínkovi, po kmotrovi. Našemu panu farářovi můžu děkovat. On měl zvláštní zvyk. Když totiž dítě nemělo zrovna jistýho otce, tak pan farář nechal nad kolíbkou nakláně svatýho, který zrovna na ten den připadal. Ať už to byl svatý třeba francouzský, italiánský nebo španělský, jako ten můj. A vaše maminka se jmenovala? Žužulková, to už je snad jasný. A váš otec se k vám nepřihlásil? Ani nevím, kdo to byl. Matka nebožka o tom nemluvila. V Čechách na velkostatku takový pády nebylo nic zvláštního. Ale ono asi nikde. Po obědě si promluvíme o penězích a ostatních věcech. Dcera vám ukáže, jak máme všecko zařízené. To víte, na takovém gruntě je práce jiná než na velkostatku. Jak jste věděl, že se tak jmenuju? Všecko vím. Pan Strik Hanis mě o vás všech povídal. Hned jsem vás poznal. Já. Nejen proto. Taky říkal, že jste moc hezká, slečno Maričko. Pes prý vás pokousal jako dítě. Nějaký nerv se tam zadrhnul. Od té doby nemáme na gruntu psa. Pan Strganis mi taky ukázal ten váš dopis. Nechtěl se mi věřit, že je to psané Levičkou. Jedno písmenko jako druhé. Není to nejhorší. Jen se trochu šetřilo na pořádný vazelíně, víte. Někdy se to zapláclo. Kolomazí a to pak mašinka naříká. Nic ve zlým. Na mašinky já jsem vysazený. Málem jsem se i na montéra vyučil. Vojna vám to pokazila? Trochu. Ale ne docela. Vždyť já na vojně z auta skoro nesles a to bylo taky k něčemu dobrý. Takhle mašinfíru dělat. To byl vždycky můj sen. Pustit se po kolejích přes celou Evropu. Jsou takový vlaky. Jenže to si člověk jenom tak představuje, že zrovna jeho by k takové mašině pustili. A koně nemáte rád? Kolik jich máte? Dva. Cezara a Ryzáčka. Aha. To Bláža ho tak pokřtila. Prý podle nějaké pohádky. To je hned vidět, že se vám tu na gruntě větší úcta prokazuje než mašinkám. A ty jsi teda ten Cezar, viď? Tu máš. No jen si to ven. Já vím, že jsem si tě naraz nekoupil. A ty jsi teda Ryzáček, viď? Vem si taky. Však budeme dobrý kamarádi, vidíte? Jestli koníčku nebude vadit ta moje řeč, co myslíte, slečno Maričko? Vám nevadí? Nevadí. Co by vadila? No, že tak mluvím po pražsku. Jak mě máma naučila. Tam pod hrama jsem to zkoušel jako pan Strik Hanis, ale málo platný. A vím, že tam neříkají kráva, ale krova. A taky vím, že se tam neříká mám tě rád, ale mom tě rot. Kuku. Kuku, kuku. Kuku. A vím, že tam neříkají já tě dám, ale jo ti dom.
Já ti dom. Blážo, co si to dovoluješ? A co by si na mě nezakukala, když jsem žežulka, víš? Kuku. Že to na tebe řeknu mamince. Nehněvejte se, mami. Vypadám snad, jako bych se hněval, slečno Maričko. Už mi dlouho nebylo tak dobře, jako tady s váma. A že jsem měl život strakatej. Vozy a bričku si ještě musíte prohlédnout. Karolíno, víš, že máme nového čeledína? Strik Hanis ho poslal. Jak se jmenuje? Žežulka. A víš, co na mě volal? Jo ti dom. Co to pleskáš? To máš od Raimunda. A od koho jiného? Vyřiď mu, ať k nám nezavádí městské zvyky. Mě to udělalo radost. Řekni Maríče, že už je oběd. A se mnou mluvit nechce. Proč by nechtěl? Ale když máme smutek po tatínkovi? Však ještě svatbu nestrojíme. Za promluvení se neplatí. Já mu řeknu. Ale tebe u toho mít nechci. Máme nového čeledína. Strik Hanis spíše, že je to dobrý chlap. To se ještě uvidí. Slečno Karolínko. Dobrý poledne. Tak co, spokojená? Ale tu slečnu si schovejte do města a Karolínku taky, to je malá děvucha. Tak teda, Karolína. Vy asi nerada přijímáte dárky, když tak nemilostivě odhazujete jedno jediné písmenko. Jo. Zrovna, když jsem se před váma chtěl pochlubit, musím narazit na nějaký bludný kořen. Pane, to je kámen. Stalec si tu čekal, vít nezáre. Abys mohl Žežulkovi udělat ostudu. Tak poles. Počkejte. Pozor. Tak. Pojďte jíst, koním dám sama. Děkuju. Proč při orání zpíváte? Vy to krátí dech. To je možný. Ale koničkům se líp táhne. Aspoň mi to říkali. Počkejte, slečno Maričko, třeba bude ještě někdo jíst? Jen to dojeste. Děkuju. Mně by asi bylo taky lepší šatit, než živit, víte? Jen jeste, zasloužíte si. Když to řeknete vy, tak to už něco znamená, Karolino. Na vás je radost se při práci koukat.
Taková síla a šikovnost, to se hned nevidí. Což o tom mluvit umíte, medové koláčky rozdávat. Vy jste taky čekáte, že je budete dostávat zpátky, co? Děkuju, dobrý to bylo, paní hospodyně. Dobrou noc přeju. Dobrou. Dobrou noc. Jočí na něho jako vosa. Řekla jsem jen pravdu. Ale Jočí dom je hodný. Kdože to? Už ho překstila, nevím, kde to vzala. A má veselé oči. Můžu vám pomoct, slečno Maričko? Ne. Ale... Nebo myslíte, že jsem takový mrzák, že ani koš neunesu? Ukažte. Pusťte, Izidore. Tak přece, Izidore. A Blaženka se mi svěřila, že už jste mi přejmenovali na Joti doma. Je to pravda? To bych byl moc rád. Když dostanu přezdívku já, můžu si vymyslet taky na vás. Co říkáte? Mluvíte hlouposti. Já taky umím hezký jména vymýšlet. Takový kvítko roste u vody. Modrý a drobný. Rybí očka. A to není hezký jméno. To my tomu kvítku říkáme krásnějc. Poměnka. Poměnka? Jo. Poměnka. Je modrá jak obloha. A vy máte takový oči, jak jasná obloha. Co pak to nevíte? A čte knihy. Má jich tam na stolku celou hromadu. A taky tam má fotku jakési cizí ženské. Co jsi u něj měla co pohledávat? Ten myši strkají nos do cizích věcí. Počkej, až to řeknu mamince. Co se čertíš? To ti to tak vadí? Jes, nebo přijdeš pozdě do školy.
vzpomněnka. Kostela, když Boha nevěříte? Nevěřím. Ale varány mám rád. A nebo spíš proto, abyste mohl vyprovázet Mariču z kostela. To jsem měl dělat, že ji neznám. Co se stalo zlýho? Netvařte se, že nerozumíte. Děvucha z gruntu a čeledin, to k sobě nepatří. A jestli mi nerozumíte, tak vám to poví hospodyně. Rozumím, Karolina. To je dobře. To jsi sama podle těch střihů ušila, nic nebylo třeba měnit? Nic. Jestli chceš, tak si je můžeš vypůjčit. Děkuju. Od kdy tak dbáš na parád? Jak to myslíš? No jak? Pro koho se tak parádíš? Poslyš, Lojzino. Proč jsi vlastně přišla? Vyzkoušet šaty? A nebo dělat klepy? Hm? Ale Maričko, to ti nesmím ani slovo povědět. Přijde na to, jaké slovo. Zavádíš. Divné more si, Maričo, že pokukuješ po Čeledínovi. Jako bys nebyla dcera z gruntu. Kdo pokukuje? Neříkám. Je fešák. Vymodil se, figuru má. A chodí, jako kdyby ve verkách poroučel. O to nic, ale... Co se má k tobě co přitáčet? Nebuď blázen. Na grunt se zlakomil. Na grunt se chce dostat. Takových by bylo. To jsi řekla ty. Ne já. A i kdyby. Jak můžeš vědět, že stojí jen o grunt? No jak to můžeš vědět? No jak? Však víš sama nejlíp, že... Protože jsem mrzák? To jsi chtěla říct? Aspoň se nemusím vepředu vyspávat ručníkama jako ty! Co blázníš? Tak, ty! Mě pokousal pes, rozumíš? Ale tobě by mohli pro smrti na prsou lantuchy dělit! Ty táhni! Táhni! Čekáte na Karolínu? Ano. Je. To nic. Kvůli ženské parádě jsme se nepohodli. Ustupovat, Maričko, ustupovat. Si z vás i s tím pytlem vynesu nahoru a uložím mezi ostatní zásoby. Co pak? No. Jo.
Já ti domů. Neublížila jste si, Maričko? Tak jdeme. No. Věděl jsi, že budeme mít návštěvu? Věděl, nezlob se. Začali stávkovat, jsou jich plné ulice. V podniku samá jednání. Musíme být k dispozici. Jako kdybychom do toho mohli mluvit. No to mi povíš potom. Teď se přestaň kabonit. A hlaskavě snad aspoň schodíš ty galoše, ne? Dovolíte, já vás seznámím. Tomku, to je pan odborný učitel Kudela. Dobrý den, Kudela. Těší mě. Moje kantořina není samozřejmě pro tuto chvíli důležitá. Požádal jsem vaší paní o rozhovor s vámi spíš jako režisér našeho ochotnického souboru. Ach, tak. Prosím, posaďte se. Děkuju. Prosím. Děkuju. Byli bychom velice šťastní, kdybychom mohli už v této sezóně počítat s účastí vaší paní. Ale není tomu ještě půl roku, co zemřel můj otec. Ano, vím. Je to bolestné. A taky vím, že v některých rodinách se striktně dodržuje jednoroční smutek. Ale právě proto jsem přišel za vámi, pane Poštulko. Vy sám jistě dobře víte, že divadlo není žádnou bujarou zábavou, nýbrž záslužnou prací pro lidovou osvětu. Promiňte. Jsou to havíři. Železáři ve Vítkovicích nestávku. Jak to víte? Prostě to vím. Pochopte, každá stávka, zvláště tahle generální, je pro podnik velice nepříjemná. Ano, právě proto se stávkuje. No jistě je to dělnické právo, ale my z administrativy potom musíme lítat od jednoho šéfa k druhému, víte? Jako kdybychom my za něco mohli, nebo něco zanedbali.
Jako třeba v loni, když byly ty bouře proti drahotě. Promiň, Tonku, ale snad byla řeč o něčem jiném, ne? Tonku. Ano, promiňte. Souhlasím, pane učiteli, Vojtěška může hrát už v téhle sezóně. Děkuju. Moc vám děkuju. Takový talent, jako má milostivá paní, takových je skutečně málo. Začínejte s vychocením, pane učiteli. Právě paní Mincmistrová může odhalit moje velké slabiny. Totiž já jsem vám zapomněl říct, že jsme se včera večer ve výboru rozhodli nedávat paní Mincmistrovou. Proč ne? Abych byl upřímný, byl to můj návrh a všichni s ním ochotně souhlasili a všichni to pochopili. Ale co pochopili? Že totiž dnes dávat Stroupežnického by jaksi bylo útěkem od skutečnosti. Proto jsme se rozhodli, že budeme hrát Gorkého měšťáky. Ale na to přece vůbec nikdo nepřijde. Ale o to nemějte vůbec žádný strach. Ale já tam snad mám hrát tu učitelku? Ne, ne, vy budete hrát Poliu. To je ta služka, co slouží u Bezsemionových. Pane učiteli, proč jste se vlastně rozhodli pro Gorkého a ne pro Stroupežnického? Vás to opravdu zajímá? Zajímá. Protože si myslím, jestli je dnes něčeho třeba, tak snad lidi rozptýlit, ne? A ne je hnát proti sobě. A to přesně dělá ten Gorký, nemyslíte? Lidi se sami ženou proti sobě. Svět je totiž třídně rozdělen. Před chvílí jste je slyšeli, jak pochorovali. A za chvíli možná uslyšíte policejské píšťalky. A umění tuto skutečnost pouze konstatuje. I když samozřejmě, že nejenom konstatuje, ale ukazuje cestu. Otvírá lidem oči. Otvírá oči? Spíš nasazuje klapky. Nutí hledět vždycky jenom jedním směrem. Jak se to komu hodí? Možná. Ti, co na podzim v Praze obsadili Lidový dům, ti by se spíš přimlouvali za rozptýlení lidového diváka, než za to, aby se díval určitým směrem. Ale pane učiteli... Promiňte, já jsem to nemyslel o sobě. Pane učiteli, já se o politiku nezajímám. Ale zaráží mě, že chcete z umění udělat nástroj, ano, nástroj své politické agitace. Ale to už za nás udělal Gorký. A před ním Beaumarchais, chcete-li. A nebo Gogol, Havlíček Borovský, nebo Neruda. Pane Poštulka, já si nemůžu dovolit jako státní zaměstnanec žádnou politickou činnost. Ale já jsem prostudoval a velmi dobře prostudoval dějiny lidské kultury. A jako státní zaměstnanec musím trvat na tom, že to nejlepší, co kdy bylo vytvořeno, vždycky učilo lidi dívat se jedním směrem k osvobození člověka. Aby žil jako člověk a ne jako podaný. Proč tolik křičíte, prosím vás? Vždyť je to zbytečné. Promiňte. Ano. Promiňte, milostivá paní, že jsem obtěžoval. Promiňte. Ale ne, jaké pak obtěžování, viď, Tomku? Polia je krásná role a já chci hrát, já chci. No co se tak koukáte? Je tady Raymond. Já vím. Když bych pronajal ty obchodní místnosti, zajistí mi v tom domě taky pěkný byt. To taky víš, že to chce udělat všechno pro tebe. Raymond, když si něco vezme do hlavy, mluví tak rozumně. Slyším ho, i kdybych nechtěla. Má tě asi hodně rád, viď? Vypadá to, že i mě si vzal do hlavy. Tak v březnu nebo v dubnu bych si chtěl ten krám zajistit. Když bych nepřišel já, mohl by přijít jiný. Kolik peněz potřebujete do začátku, Raymonde? No tak, když se takový obchod zařizuje, tak něco spolkne, ale potom vydá dvojnásobek. No, kolik potřebujete? Tak nějaké peníze mám. Střádal jsem korunku ke korunce a to, co by přinesla Karolína, to by bylo, věřte mi, bezpečně uloženo. Kolik? Tak do začátku takových 60 tisíc. V nejhorším případě 55. Musí se nakoupit zboží. 60 tisíc. Raymonde, odevšad je na vás slyšet samou chválu. Víte, co chcete a chcete dobrou věc.
všecko si umíte rozvážit. A proto pusťte naši Karolínu z hlavy. Ty peníze na gruntě nejsou, my jsme z vojny nezbohatli jako někteří. Ty peníze by se našly, jen kdyby se grunt začal rozprodávat, a to se nestane. Ale přece pro dceru, pro svou dceru byste... Nemám jen tu jednu, Raimunde. Na mém hřbetě leží ještě starost o Mariču a o Blažena. Však má každá svůj podíl po otci. A Karlička si snad za tu všechnu dřinu ten svůj podíl zaslouží, ne? Karolino, pojď sem. Stejně si všecko slyšela, vím, kdy jsi přišla. Karličko. Raimund tě chce za ženu. A do obchodu potřebuje 60 tisíc. To přece není nic špatného, že chci pro Karličku dobrou existenci. Karličko, řekni sama, že máš na ten svůj podíl právo. Řekni, mamince. Co mlčíš? Řekni. Nemáme tolik peněz, Raimunde. Museli by se prodat pole. Ale jsou to přece tvoje pole. Ne, ty pole patří ke gruntu. Maminka má pravdu, grunt se nesmí oslabovat. Grunt! Pořád jenom grunt! A zase grunt! Co z něho, když kvůli němu nemůžeš být šťastná? Grunt zachováš, ale žít nebudeš! Raimunde. Jestli je to pravda, že mě chceš za ženu, a nejen ty peníze... Tak tohle si mi nemusela říkat, Karličko. Není málo nevěst, kde ty peníze leží. A větší peníze, kdyby mi šlo jen... To vím, jen... ale jestli je to pravda, že chceš jenom mě, tak... Tak počkej 3 roky, Raimunde. Možná 2 roky. Než se grunt dostane z nejhoršího a než budou hotové peníze. Potom... Víte, maminko, potom bych mohla dostat svůj podíl. Maminko, řekněte. 3 roky čekat. 2 roky! Ale já potřebuju ten krám otevřít teď, letos, co nejdřív, protože teď je konjunktura. Teď se bude prodávat, teď se dají vydělat peníze, co já vím, co bude za 2 roky. To je pravda, to nevíme nikdo. Karličko, to přece nemůže být tvoje poslední slovo. Paní Poštulková, prosím vás, rozmyslete si to. Rozmyslet si musíte vy, Raimunde. Grunt se trhat nebude. Grunt. Grunt je vám víc než Karolína. A vám ten váš obchod není víc než Karolína? Ale tak je to dobře. Grunt je obživa, ale i obchod je obživa. A to je vždycky víc. Tak to má být. Ne, tak by to nemělo být. Běž s pánem Bohem, Raimunde. Už nemám strach, že zboříš svět. Pánem Bohem.
Ty za ním chodíš? Ty k němu chodíš spát? Mně už je to všechno jedno. No tak běž. Zbuď maminku. Pověsí to. Ať mě třeba zabije. Mně je to jedno. Maričo. Ty nejsi při rozumu. Možná. Na tom nezáleží. Co ti nasliboval? To tě musel očarovat. Očaroval. Maričo, zpamatuj se. Taková honba. Že se ani trochu nestydíš. Vždyť se nemůžeš vdát. Nestydím se. Maričo. Za co se mám stydět? Maričo, zpamatuj se, ty jsi pomatená. Co to mluvíš pro Boha? Já jsem nic neviděla, nic jsem neslyšela, já nic nevím, nic nechci vědět. Nikdo nic neviděl. 3 měsíce za ním chodím. Nikdo nic nezahlí. Psst, tiše, nebo tě uslyší maminka. Co nemám slyšet? Ale nic, maminko, běžte spát. Mariče se jenom udělalo trochu mdlo. Proč jsi mi nic neřekla, Maričko? Už pár dní se mi nelíbíš. Chodíš jako mátoha. Jsem úplně zdravá, maminko. Tak zdravá, že bych mohla zdraví rozdávat. Jen se na mě podívejte. Nic nevidíte? Maričo. Já vím, že se nemůžu vdát, ale já mám muže. Už od podzimka. Jotidom je můj muž. A já jsem jeho žena. Maminko, maminko, prosím vás. Maminko! Galgane, ty chrachane! Spaduj se a táhni! Neštěstí si nám všude! Táhni pryč! Za pár dní jsem chtěl Maričku poprosit. Ty ani tátu nemá! Chtěl by poprosit ty napřed potaj mu jako tchoř, jako zloděj! A pak poprosit ty lodě! Maminko! Galgane, ty sunce! A ty se k němu už nepřibližuj! Mě si nadávejte, jak chcete, paní hospodině, ale Maričku být nebudete. Marička už není jenom vaše. Ty mi budeš poroučet, jestli můžu dceru být? Táhni! Ty na ní právo nemáš! Ať se stalo, co se stalo! Ty jsi sem jenom přivandroval jako pacholek a jako pacholek zase povandruješ, se mnou půjdeš! Co se stalo, Maričko? Nic. Nic, Blaženko. Spí. Dobrou noc. Na grunt ses chtěl dostat, co? Ale to se zmýlil. Tady máš peníze za 2 měsíce napřed, jako bys dostal žádnou výpověď. Tak, a teď táhni k čertu, jinam stejně nepatříš. Táhni!
co to napadlo? Proč jsi za mnou běžel? Po druhé už nenajdu odvahu. Odvahu si schovej na život. Bude mi sakra potřebovat.